Zdravím všechny příznivce Chorvatska u minividea cestovní kanceláře Sherry Tour. Rozhodli jsme se připravit pro všechny, kteří mají rádi moře, svobodu, volnost v rozhodování, několik videí o destinacích naší cestovní kanceláře. Ten, kdo nás zná, ví, že se úzce specializujeme na rezortové kapacity, prázdninová střediska a kempy, do kterých umístujeme vlastní mobilní domy nebo karavany. Kritérií pro volbu střediska je několik. Prvně se musí jednat o 3 nebo 4hvězdičkové středisko. To musí být připraveno uspokojit hlavně potřeby rodin s dětmi. Klíčové jsou čistota střediska, jeho vybavenost, počet atrakcí či animační programy. Další podmínkou je vzdálenost k moři, čistota moře a také typ a kvalita pláží. Je-li vše na vysoké úrovni, jsme připraveni v tomto středisku vybudovat naše ubytovací kapacity. Takto svým klientům ručíme za vysoký standard při pobytu na dovolené s Sherry Tour. Krátce se zastavím u mobilních domů, které jsou novým trendem v kempovém prostředí. Jejich výhody jsou prvotřídní ubytování jako v hotelu, domy mají vlastní WC, koupelnu, jsou klimatizované, plně vybaveny pro dovolenkový pobyt. Mají 2 ložnice, denní místnost, před domem je prostorná terasa s posezením. Výhoda mobilních domů je v tom, že se umísťují co nejblíže moři, někdy přímo na pláži či vedle bazénových komplexů. Host ráno oblékne plavky a celý den se nestará, zda dodržuje etiketu. Na kávičku si skočí do vodního baru, oběd vychutná v restauraci na pláži, večer si ugriluje něco z místní tržnice, například výbornou mořskou rybu či kalamár. Znáte snad větší pohodu? Přitom vše, co děláte, děláte v přírodě a ne mezi betonovými zdmi, kde trávíme celý život. Vyzkoušejte si mobilní domy na vlastní kůži. Pochopíte, jak se dá prožít opravdová dovolená bez starostí a různých pokynů, co, kdy, kde, jak. Vítejte na ostrově Murter v severní Dalmácii. Ostrov je spojen s pevninou krátkým zvedacím mostem, takže je dobře dostupný a zároveň si zachovává své kouzlo ostrova. My se nyní nacházíme v kempu Jezera Lovišča, který je ideální pro klidnou rodinnou dovolenou. Kemp je situován v uzavřené zátoce. Díky tomu je zde moře teplejší a vy si můžete zde již v předsezónních měsících naplno užívat koupání. Pláž je štěrkovo-oblásková s pozvolným vstupem do moře, takže je vhodná i pro nejmenší děti. Kemp nabízí pestrý animační program jak pro děti, tak i pro dospělé. Dále také velké možnosti sportovně relaxačního vyžití, jsou zde tenisové kurty, minigolf, stolní tenis, basketbalové hřiště i hřiště pro děti. Nedaleko kempu se nachází spousta přírodních pláží, schovaných romantických zákoutí a nedotčených míst s překrásnými výhledy na otevřené moře a na Kornatské ostrovy. Na ostrově jsou 4 městečka se svými tradicemi, kulturou a historií, které stojí za návštěvu. Nejblíže kempu je městečko Tisno, kam dojdete po pěší promenádě podél moře. Je zde několik kapliček, kostel a okolí přímo vybízí k večerním procházkám. Dalším oblíbeným místem je rybářská vesnice Jezera, kde se každoročně koná uprostřed srpna slavnost rybářská fešta. Největším městem na ostrově je stejnojmenný Murter, kde žije 5000 obyvatel. Je zde spousta kaváren, restaurací, barů a obchůdků. Město je výchozím bodem, odkud jsou pořádány výlety lodí do Národního parku Kornaty. A pokud máte rádi písečné pláže, určitě se vám bude líbit vyhlášená pláž Slanica. V těsné blízkosti je pak 4. poslední městečko Betina. Celý ostrov se dá projet i na kole, což umožňuje spousta cyklostezek.
Ostrov Murter je ideálním místem jak pro klidnou rodinnou dovolenou, tak i pro příznivce aktivního odpočinku, včetně milovníků vodních sportů, potápěčů, jachtařů i surfařů.